Ahoj. Chceš závodit se? Budeš závodit? Budeš řídit tu motorku? Ne. A kde budeš? Tady v Sajce. Já tam budu taky, já budu David. Aha. A jste poprvé, to pojedete, nebo? Ne. Už hodněkrát jsem to jo. Teda, já vám závidím. Tady pánu. Mnoha letou účastnící v soutěží, byla renovována v roce 19. Připomněl tak autorem karoserie. Takže tyto vozy dělají čest názvu soutěže. Krásná Tatra pana Bulíčka. To je voz ze Šumberka. Tak klobouk dolů, nebo kolony říct klobouk, doufám, že pak i kapotu dolů, nebo střechu dolů. Takže krásná 57. Tatra, s náma je to předmětku Hedimrška. A za ní už je větší sestřička. Florida mezi mladými turisty, veteránisty stále růstá, protože opravdu to je i hezký úřad. Nejen pro Tatru, ale i Tomáše Filipovské, kteří postaví výročí své svatby. Nejíždí na start paní Kousová s motocyklem. Získal Pavel Lemminky, který byl dlouholetým člen aeroklubu. Kdo se v čerstvě jí? Pan Spajka nejíždí pomalu. RK 18, Praga 500, MD, lidově zvaná Peďár, Sidecar, skáte se s tím ještě můžete byli jsme na startu, hrozně se nám líbilo, že vlastně i ty lidé se dokonale oblíkli k tomu, aby ladili s tím veteránem. Bylo to tak vždycky, nebo se to vylepšuje? Nebylo to tak vždycky, ale vylepšuje se to. Já možná, nevím, před 20 lety možná ještě to byly spíš výjimky, ale je z toho poměrně, bych řekl, rozsáhlá až masová záliba. A jezdí tady hodně vozů, hodně starých i takových, které jsou dovezeny z ciziny, které tady třeba ty loupuťové automobily nejezdily a k tomu teda už to oblečení určitě patří, ale řekl bych tedy, že na většině soutěží už lidi si zvykli citlivě vybírat skutečně vhodný dobový oděv.
krátké rozpravě můžeme sledovat bravurnost pana řidiče. Ano, určitě si tento poslech si zaslouží. Ano, výborně. Rozvaha zvítězila. Tak pejsku, teď se nehejbej. Krásný kousek.